Kam? Ty vás teď jak vypadáš. No ty co děláš, kdyby Ježiště se... Já nemůžu. Co ti to dostalo, že jsi teďka nechodí s Kerlinem? Neboj, pojďte na tebe. Aha, jsi tak ochabla. Teda ovadla. Jdeme? Jo. Jako co tam máš? Doteďka si to nosla normálně. Potom se ty těžké. Fajn. A díče. Bo co? Bo Janolka? Jo. Broskova. Ajaj. Pojď, má. No. Ne, já tam nejdu, já se bojím. No. No ne, tak teď se nedív. Jdeme? No, nebo kytičky na autě. Já to chci auto kytičkované. Kytičkované auto, no, musím natočit. Hej, kdybychom tu nestali, tak jsme mohli jít. No, jdeme, ten pan jde taky. Počkej. Počkej, no, jdeme. Jdeme. Já tak mám tak koukat, že se mi hladkají. Já mám trpětí mluvou. Zase čuda? Mi sedí hlava. Mama. Jo. Počkej, no ty dvě babičky. Ne, to jsou jak píšky. To my už nejsme. Mě sedí hlava. Ty máš vši? No tak. Že mě bolí. Sedí hlava jak píp, ne, že mám vši. Ale tak to ti může z toho, ne? Budem se spát? A proč? Tak já nevím. Já si vemu hranolku. Počkej, já smrkám. Ne, ty smrkáš. Já nesmrkám. Jo, a dám to na YouTube. Jo, jsem rozhodla. Co to tam máš? Ne, chtěl jsi natočit. Co to máš na tom chatu, jakože to, Co? že tam máš, jakože to video pro mě a ještě tu nějakou myšičku nebo co? Od koho to je? Jo, to jsem dělala proto. Dívala jsi na to? No ale absolutně jsem to nepochopila. To jsem dělala... A to já to mám 3, a to si neviděla, že ne? Ne, jsem dělala jenom jedno. No. Jak jedno, když jsi viděla 2? Co? Ani. Tvoje? No mi to malem přejelo. Viděla jsi to? Ne. Máš ten lihač u sebe? Škoda. Jsme se mohli podepsat v obchodě. No. Už jsem tam všimla, že už tam je jedna holka podepsaná. Doris. Z naší třídy. Sprděla mi zrovna pana taška. A Radku, stačíme do hudí? Hrem ping-pong? Koho? Ping-pong.
kam? Jo, tam to? Jo. Hej, a nemáš černý fix? Zelený, červený a i modrý, klidně. No, tak můžeme zkusit tím. To nebudu volat, protože se mě někdo čapne a jsem v dupě. O, tak já budu krýt. Jo, dobré, krýva. Ranolky. Hele, ptáci se koupou. Jo. Tak Já. se čvachtaj. Ty to na noc vyletí, vole, jsem se oblíbána. No. No. Pomoc. Prosím, vyhoď to. Děti, ty máš, že to bolí, ale... Ještě máme 41 minut. Jo, dík. Tak dík. Prosím, dobrou. Mám to vyhodit z okna.